ElektroSMS nabízí velký výběr vnitřních a venkovních svítidel. V našich prodejnách známých jako Light and Shadow najdete svítidla a doplňky v nejrůznějším provedení, které zaručeně rozsvítí každý domov. Při výběru z našeho stále se rozšiřujícího sortimentu se můžete s důvěrou obrátit na náš zkušený a ochotný personál. Nedávno jsme rozšířili naše skladovací kapacity postavením nové haly. To nám umožňuje uspokojit přání a potřeby nejširší vrstvy zákazníků v nejkratším možném čase. S nově otevíranými prodejnami a moderním internetovým obchodem ElektroSMS je vždy na dosah. Od kabelu po svítidla.